Tak ahoj, vítejte u dnešního videa. Já vás tu všechny zdravím u obrazovek. No a já jsem si sedla do klubovny, jednoho klubu, ve kterém jsem. No a já bych vám chtěla říct pár rád, jak zajistit váš účet, aby se vás nikdo nevykradl a podobně. Takže jako začnu hackery, na který možná narazilo už více hráčů i youtuberů. A jsou to postavy, které mám v Ignore a jmenují se Justin Morband a Konrad Marsidin. Tyhle dva to jsou hackři, tak si je tam taky přidejte, proto se jmenují jako postavy, které jsou ve Star Stable, určitě je znáte. No a všude, když na ně kliknete, vypadají jako začátečníci, všude mají level 0 i u koně, ale můžou se dostat do celého světa prostě. Tak doporučuji přidat si ty dva do Ignore, aby vás nějak neoto, že oni vás nevidí, neví, že existujete prostě, no, i nějakým jste serveru a tak podobně. No a za druhé, nikomu prostě neříkejte svoje heslo ani e-mail. Jo, ani e-mail se snažte prostě neříkat, nebo popřípadě nějaký jiný, protože někdo se může dostat na váš účet i přes e-mail. Ne, ale prostě nikoho tam nepouštíte na svůj účet. Nikoho, protože pak můžete přijít prostě o všechno, o koně, o Star Coins, prostě o všechno úplně. Stalo se už několik případů, kde byly hráčky okradeny jinými hráčkami. Že ano, takže to se jako nikomu nesvěřujte. Tak a potom, když máte někoho ve friend a říká, že vás nahlásí, tak prosím vás, Star Stable vám nedá ban, jo, to oni jenom říkají. Kdyby vás zastrašili, tak toho se vůbec nebojte, jo. Když tak si je hopněte do ignore, oni už prostě nebudou obtěžovat, nebudou vidět, jak se jmenujete, možná to i zapomenou. Tak toho se prostě nebojte, to tak nemyslí. A potom s některými bugy, víte, co je to bug, no prostě kicks ve hře, co je prostě jejich chyba, tak třeba to je, jak se dostat do Ashland Vulcano, jako k sobce v Ashlandu za Dinovely. No já bych to být vámi radši nedělala, protože z Tastibu se stalo, že už několika holkám zablokovali účet, až do roku 2016, takže já to radši neskouším, tady ty velký bugy, nebo prostě se dostat do té uzavřené oblasti někam. Prostě se bojím do těch uzavřených lokací, že prostě hodně mým prostě hráčkám, který znám, tak se to stalo. To bych nepřála vážně ani nikomu jinému. Nebo jak vidíte na netu, Hacktools, nebo Star Stable Hack se jmenují ty videa, tak prostě tam je, že si nějak dávají ty hacky 99 star coins, něco tak. Prosím vás, to vůbec nedělejte. To vám okamžitě bloknou účet, on to zjistí, jejich soubory, jo, prostě nepředělávejte to, protože pak můžete dostat ban klidně na bohu jak dlouho. Takže nevím, kdo by si tohle přál, já to teda nikomu nepřeju, protože je to hrozný. Stalo se to taky mým známým lidem, že zkoušeli hack z YouTube, který tam byl, no a blokli jim potom účet, takže tohle radši neskoušejte. No a potom nedoporučuju moc kterýkoliv jako hráči, který budou nabízet Starcoins, Starrider, tak prostě si je dejte do friend, ale jakmile po vás budou chtít e-mail a heslo, prostě nevěřit, nic neříct. Kdyby prostě řekli třeba, že tam jako napíšete jejich telefon a oni napíšou ano, tak to jo, to nechtějí heslo, to jenom napíšou přes telefon, to ne. A nebo prostě přes jejich číslo karty a to, že nebudou chtít údaje vašeho účtu. To zaplatí jenom prostě přes svůj telefon a jestli po vás nebudou chtít nic. Ale jakmile chtějí heslo nebo e-mail, nevěřit prostě. Kdo chce e-mail, heslo. Jako klidně, jako kdo nabízí Starrider, Starcoins, klidně prostě přidejte, ale jakmile heslo nebo e-mail,
nevěřit, po vás chtějí. Žádný údaje nikomu neříkat, nic. A tož ani svoje telefonní číslo, že přes ty se dělají také různé hacky, jako už znám lidi v dnešní době. No, nebo prostě, kdyby vás třeba nějaký neser hráčky, který prostě by se chtěli propašovat do staré drzóny, tak prosím vás, nechoďte. Můžete dostat za to ban, protože jakoby vy jste je tam propašovali. Ne, oni za nic nemůžou, oni nic nedostanou, jo. Dostali byste to vy, že vás oni vybídli, jo. Takže nic, jako nepašujte nikoho, neser. Do ser zóny dostanete ban na rok navíc, jo, takže doporučuji nepašovat. No, jednou jsem zažila kamarádku, která pašovala 3 holky neser až do Golden Hills, ale nevydařilo se to a už přes rok jsem jí neviděla ten účet. Takže typický příklad toho, když pašujete. No a to je asi všechno, no. No prosím vás, ty bugy s tou grafikou, to třeba jo, jenom do těch uzavřených lokací. Tam nechodit, prostě ban může být všude. No a Star Rider prostě na kódy, že ano. Nebo třeba vám dám jednu radu, když jste Star Rider, bude vám končit třeba za 2 dny. A je nějaký kód na 4 dny Star Rider, tak když ho zadáte ještě, když ten koupený váš Star Rider máte, tak se vám prodlouží, ano, že máte na 2 dnů, je třeba na 4 dny kód, tak vám skončí až za 6 dní, jo. Takhle si to taky můžete prodloužit. Prostě jednoduchý. No a to je pro dnešek všechno. Já vám moc děkuji za to, že jste se dívali. No a nebo prostě všechny ostatní ještě dožaduji, aby neukazovali, jako kolik mají koní, peněz a tak, že si na ně taky někdo může na tom YouTube políčit a dostat se nějak k ním. Takže jo, to je všechno. Ahoj u dalšího videa. Odběr a like nebo koment potěší.